Všichni jsou spokojení, kde máme flotilu, zde máme flotilu, pojďte dobít i tohle, zpátky, tak. Tady ta flotila sedí a nic nedělá, otázka je, co může dělat, nic, protože ji tady necháme, aby hlídali před případnými avabiány zase, ale tam 10 let myslím, že nic nehrozí, ne, mám takový pocit, 10 let by měl být klid. Jak vidím ty broučky, tak mě napadná taková pouška, jedno opravíš a tři tucty toho rozbiješ, tak si vyber něco mezi, no. No, fajn jídlo je a já si jdu dát své jídlo na zedy. Jo, dej si. Co hrdlo ráčí, máme toho plno. Kde se bojuje? Tady se bojuje. Tomu se nedá ani říkat asi boj. Já tady to možná nechám na... těch Igariánech a federačních flotilách a s naší flotilou se zkusíme mrknout sem. Trošku potrápit jako nás. To by šlo. Oh. Oni nám otevřeli hranice. To jsou tihle. Tady ta 270 tisícový flotily. Můžeme opravit stanice, takže... Tohle upgradeneme, všechno to upgradeneme. Bude drahý jako blázen. Co naše planety? To jsem zanedbával teďka. Ten upgrade přidá pracovní pozici, nebo ne? Asi ne. Na Bihamu, že bychom to... A my nemáme moc minerálů. A já zase nechci to přehánět s těma minerálama. Housing nám tady chybí. Housing nám tu chybí. To je pravda. A nemáme workery. Pojďme tady udělat i jídlo. Trošku to vyvážit. Je to teda district. No, jakože... Já nevím, jestli to tam dělat. Se na druhou stranu. A to cenu? To můžeme kupovat. Asi ne. To zrušte. Necháme si tam místo na energy. My bychom mohli mimochodem nakoupit ten relikviář. Asi. Housing tady a amenities. Požaduješ želatinu na haribu? Jen tak žijou ještě houby? Jo, s těmi válčíme teďka, ale žijou na svém území, na druhé straně červí díry. Na každé planetě jsme říkali, že musí být chrám, takže tady uděláme chrám. Jo, jenže já prvé potřebuji udělat ty residencies. Asi prvé. Kde jsou? Tady. Housing amenities. Housing, to přidá strašně málo housing. Ale jedno tam postavíme. Tak, jedno postavíme. Na Vejlu, jo, ty houby. Houby jsou tady, to je jejich základ. Mají slušnou základnu. Nebo stanici, co hlídá tu červí díru. Mají jednu planetu jenom. Jo, to je upgrade těch stanic. A tady jsme to dobili všechno. To dobili Zedariáni a... Kde je naše flotila? Hele, můžeme se... Jo, můžeme. Můžeme se
opravit tady na naší spojenecké. Obchodní dohoda od Evandarianů. Oni nám dávají 3000 minerálů a 420 energy kreditů, prostě jen tak. OK, bereme. Se nám snaží vetřít. Zrušili všechny dohody s náma, tak se nám snaží teďka City District dává víc housing. Jo, já vím, no. Ale je to district, že jo? A já tam mám spousta districtů na energy kredity. Takže já zase bych to možná viděl takhle. Nevím, jaký je to tady ideální stav nějaký takový. Hele, vyprodukujem plyny asi, ne? To bych chtělo už. Jo, to chce. Neprodukujem vůbec. Flotila byla opravená. A ještě ji upgradeovat. Jo. To je zajímavý, že Igariáni mají přístup k našim technologiím. Že to můžeme upgradeovat na jejich stanicích. Zvláštní. Admirál byl odhalen jako psychic. Jak je to překlad? Sensible. Jasnovidec. Spiritistický. Byl odhalen jako jasnovidec. Admirál Drist. What? 10% ship weapon damage a 15% evasion. A admirál Ushimisako 5% weapon damage, OK. Ale zase minus 33% combat disengagement chance. To budou ztráty, kdybychom prohrávali. A nebo i bychom bojovali v podstatě. Ale zase ship health points plus 10%. Ale necháme to být. Ještě admirál Uši nepůjde ještě do důchodu. Bude ještě trvat, než se to upgradene. Jej, tady to můžeme odblokovat konečně. Výzkum. Umožňuje nám to terraformovat ekologicky zdevastované světy. Tohle je ekologicky zdevastovaný svět. To není, to Tomb World, takže to není ekologicky zdevastovaný svět. Tady se mi asi nic moc nelíbí. Dáme výzkum. A Apophisi, co ty tady děláš? Sedíš, čekáš. Jsi na dovolený. Tam nepůjdeš, tam je válka, hele. Co jsem? Tak pojď vyskoumat tohle. Nový plátování, paráda. Syntetický krystaly, Důchod, žádný nebude rovnou do rakve. Když se mi ho podaří poskládat. Ty žluté sípky mě tak dráždí na pohled. Žluté sípky? Jo. Vypršely nám edikty. Myslím, že všechno to, co bylo volatile, co nám vypršelo. A myslím, že to máme víc než dost, takže... Ještě něco tam je, ale... Focusing crystalling, ok, a krystalů máme kolik?
773 taky dost. Krystaly asi zatím necháme. Nějak mě jako nebere úplně jak ta... Jak ta umělá inteligence má bordel tady v těch flotilách federačních. To je takový strašně zvláštní. A my můžeme dál chrdlit federační, máme až 226. Tak pojďme na to. Ale už máme dost. Federační destroyery nic nestojí. Federační křižník. Uděláme dva federační křižníky, aby se neřeklo, že taky jako nijak nepřispějeme. A na Z, na stanici Z uděláme destroyery. Jo, ale ne tyhle. Federační destroyery. Pár. Ok. A tady můžeme postavit novou tu. Novou budou v téhle naší kanceláři. Co tady budeme chtít postavit ovšem? Ideálně by to chtělo něco, co by nám třeba přidalo influence. Což ale není tady nic taková, žádná budova, co. Takže možná bychom přidali něco, co nám... Zase tu vědu asi? Unity, pojďme dát tu vědu. Někde úplně jinde moc nemáme, kde získávat vědu. Chce to lifespan? A ano, tam nebyl. No to bude ještě chvilku trvat, než se tam dostaneme. Tady těch federačních lodí je teda... Kdyby to všechno spojil a poslal to, tak už je po všem, ale... Kdo nám povýšil? Kuba Šmejkal mladší nám povýšil. Na pátou úroveň, guvernér páté úrovně. Můžeme upgradeovat další flotilu, tady. Igariáni rivalové Mekonás, ok, můžeme jim taky vyhlásit rivalitu, Mekonás. Jo, můžeme. Si koledujete, pánové, s naší federací. Mekonás má superior power na nás. Oni mají technologie lepší, ale fleet power nemají. Uvidíme, jak se s nimi střetneme. Avabiáni mají superior power, fleet power. Wow. Já bych měl postavit trošku taky něco do naší flotily, co? Asi by to chtělo. Igariáni chtějí... Budeme se rozšiřovat i na... Ale jo, proč nebude sranda? Sice mi to asi zamíchá s frakcema, nevím, uvidíme. To jsme dokončili, Ocheron. Co děláme na Ocheron vůbec? Asi federační lodi jsme dělali. Jo, měj se hezky, Azareli, čau čau. Tak, tady se blížíme konečně do boje. 7000 flotila teda, nakonec jsme to vyupgradeovali na 7 až. A poprvé se střetneme s Mekonás. Technologie. Planet Build Speed.
Já nevím, jestli chci tohle. Ale asi jo. Papa. Papa. Pa. Pa. Sleduju vás. Bacha jedle. Okay. Takže jdeme do bitvy. Tady už i gariáni něco zabrali. A je to zajímavě tady rozdělený, protože my nejsme vlastně napřímo spojený s Evandary. Tady je to rozdělený, tady to nejde. Kdo to je? Jo, to jsou ty, tady ta lufranská horda, to je pozůstatek velkého chanátu. My v podstatě, naším cílem je dostat se tady k té osamocené soustavě Lusajské černé díře, kterou má Dyryjské impérium, a uvidíme. Máme volby, toho se neúčastním. Zvolen byl Kuba Šmejkal mladší. Slunce jasné, Kuba Šmejkal mladší, gratuluji. Výkon otroku plus 10%. Kamaráde, to je sice hezký, ale... Ale Apophis nám to tady už do proskoumal. Tak zkus tohle ještě. Ale to se nám asi nehodí, protože nemáme otroky. Přes 5 let budeš zkoumat tajemství života. Ups. Au, na Apophis se útočí. Kdo to tady je? Jo, to jsou améby jenom. Oni jsou docela blízko, ale. Apophis si zdrhej! Ty kráso, to bylo těsný. To bylo hodně těsný. Hele, nová tradice. Jo, let us continue. Dej mi asi 3 za 30, co? Ale my to taky potřebujeme... Počkej, zapauzuj to. Pojď zkoumat tohle. My to potřebujeme taky nějak utrácet. Tak, a tady jsem řekl, že půjdeme ten výzkum, což nám dá jednu alternativu a úroveň vědců. Pak tady máme zkušenost a leader level cup. A tady máme pak výzkum, nebo upkeep těch výzkumníků, těch populací výzkumníků. To je taky dobrý. A pojďme tohle teda. Nebo počkej, to je research. Tohle je research output, já myslím, že alternativ máme teďka dost, pojďme ten research output, station output, 10%, to je slušný. Tohle by asi k ničemu, ale tady to bylo dobrý. Co, počkej, teď jsem si vůbec ale neuvědomil vlastně, že ten i zkompletování tohle nám přidá nějaký bonus. Finisher effect, increase stability, 5%, unlock one, jo, perk. Ty perky tam už nejsou nějaký extra zajímavý, mi přijde. No a tak teď bude Kuba konečně šťastný, jeho syn byl zvolen. No, nevím, jestli nebude náhodou závidět, protože Kuba jako takovej byl pouze guvernérem, sice hlavní planety, ale byl guvernérem, kdežto jeho syn je byl jmenován Slunce jasné, tedy hlavní zedarianský kněží. Jestli mu nebude závidět. Tak, jo, 5000 výzkum, dobrý. Já jsem si chtěl kouknout ten relikviář, co? Ten jsme se nepodívali. Zapauzuj to ještě. To je tady? Ne. Kde to je? Kurátor? Ne. Kteří to jsou, sakra? Což jim dávají, to jsou tradery, tam to není, že jo? Trader. Mě říkají, že tady nejsou už. To je karavana. A tady jsou, ne, jsem blbej, tady jsou.
Kolik máme mincí? 2200. Koupíme si relikviář. Society 4407. Hele, Infere, to se ti hodí do výzkumu. To je boost pro tebe do výzkumu. Už to bude... Co to bylo? Víc to bude? Nebo to ti boostnulo teďka? 4 měsíce ti to boostnulo? Teda 2 měsíce jenom? What? Ne, teďka jsme to. Na půlku skoro! Ty kráso! Hezky ty. Wow, okej. Okay. Dobře ty, to budeš mít, ale to ještě výzkum, to stíhneš, kolik tě? 112 let, to ještě to stíhneš. A zahrajeme si to, a my nemáme. Máme? Máme, asi máme. Co jsme? Nothing, ok, tak nic. No, tak jo. Gambling. Pojďme do boje. Pojďme do boje za naší federaci. Mimochodem naše federace jmenuje Bright Compact, co je Compact vlastně, jako Bright je jako jasný, že jo, takže máme slunce jasné, tak to by sedělo. Bright, proč dám Bright, to vím, Compact, Compact, kompaktní hutný pocit, pevný podřenka, umačkat, upichovat, Compact. Co tady mají za flotilu? 3000, hvězdný řád, flotila. Počkej, oni letí za náma a my už tam letíme, ale my už tady nejsme. Střetneme se? Střetneme se. Piu, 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 piu. Střetli jsme se, viděli jsme, přijeli jsme, zvítězili jsme. Teď ještě zničit tu stanici. O kolik jsme přišli lodí? O jeden destroyer, auč. Ale zničili jsme křižník, 3 korvety, 1 destroyer. Tady jsme nepřišli o žádnou loď. Hezké? Co je tohle pro boha za shooter? Ledový asteroid. Nemůžeme ho přitáhnout tím paprskem a... hodit to na nějakou planetu? 4700, tak tady si netroufám upřímně. Pojďme nahoru. Díky moc, není za co. Což mi tak říká, že bych mohl upgradeovat i naše stanice, co? Oni jsou docela už zaostalí. Jo. Pojďme zatím, co jsme relativně v míru. To všechno upgradeovat. Astrozombie, vítej, díky za follow, vítej. Pojďme dobít tohle. Tady řáděj, Mekonás. Budeme osvobodit dirijský soustavy. Co to tam je za flotilu? Aha, tam zrovna, tam se zrovna objevila a opravuje se jejich flotila. Piu, piu. Dvě flotily jejich. Tak, to je smůla. Tohle je smůla. 4600, dáme to? Kdo tomu velí? Uši Misako. To bychom měli dát. Ty křižníky jsou vybaveny těma laserama. Křižníky jsou vybaveny laserama, který mají... účinek na hal. To jsem chtěl, 75% na hal, protože ten hal trvá vždycky nejdíl a tohle je super. Zdar, pěkná vesmírná říše, zdar, jojo, je to hezký, díky, díky. Máme pořádnou federaci, komerční pakt, pozvánka, teď mě zase zvete na komerční pakt, tak jo, okej, bereme, kdo mi posílá Mekonas, urážku. Jasně. Ty nám, lufrani nám zase otevírají hranice, teď se nám je hele, dobře uši, no dobře, no, ale jo, dobře, proti takové síle a přišel jenom o jeden křižník, to jde, to je dobrý. Mimochodem, jak jsme na tom byli? 101,
91, to je fajn. Přesnost nic moc. Ale na ten damage proti štítům je hezká. Damage proti armoru je strašná. Damage proti halu je pěkná. Přes štíty přejedeme úplně okamžitě. To je easy. S tím nemáme problém. Armor trošku, jo. Dobrá, to jsme dobili. To opět patří Diri. Pojďme sem. My musíme ale brzo zaparkovat někde v loděnicích, abychom se opravili, protože už jeho flotila zaznamenala docela solidní úder. To mě překvapilo, já jsem si nevšiml, že tam je takhle silná stanice. Protože to nevypadalo, on tam měl hodně platform, asi. Tady co za... No, tady jsou flotily, ale nejsou nějak nebezpečný. Jsou ty, co zdrhly. Zničte tu stanici. Zničte ty výsadkový čluny. Nějaký křižník zdrhl. Ne, my se musíme stáhnout. My se musíme probojovat v podstatě nějakým dirijským loděnicím. Hele, na Revak se probojujeme. Shit. Ty krásu, tady bude. 2100. To dáš, uši, to musíš dát. Co se dá dělat, musíš to dát. Vandary, proč urážíte, proč dáváte... Diri dalo rivalitu. Proč jim dali rivalitu? No, jsme přišli o dva destroyery v tý. To byla taková malá, takový malý souboj, tady taky přijdeme o nějaký. Snad ne o moc. 2300 flotila, to není dobrý. Co chcete? Oni nám to dají. A v zápětí to zase zrušej, ten komerční pakt. Tak si nakašlete. Dopojde po nás ta flotila, no jasně. Uši, pojď, bojuj. Bojuj, uši. To není dobrý. Jo, to není dobrý. Nemůžeme ani retreatnout ještě. Ta flotila mě tam... Uši se stáhl, uši skočil radši pryč, ale ta flotila mě tam překvapila. My jsme teoreticky se mohli stáhnout jako zpátky, že jo? Ale to by trvalo strašně dlouho, než bychom se dostali až na Dangal. A tam pravděpodobně nejsou loděnice ani vůbec, takže bychom se museli stáhovat až na Igru. Nebo Ublii. A to ne. Už jdu. Už si šel. Takže jsme přišli o flotilu. Takže co? Takže budujeme novou flotilu. Pojďme to dobudovat tady. Nebo znovu vybudovat tady. Tři křižníky. Na Ocheronu. Na Zedu mám něco vybudovaného? Nemám. Na Zedu nic nemáme. Na Zedu mi hoď. Kolik máme Aloise? Málo. Pět destroyerů mi tady hoď. A na Endirlangu mi hoď korvety. A 3-3 uděláme. 3 Globgy a 3 Jarubše. Jo. A nebo 4-4. Tak. A ty nám zase uzavřeli hranice, tak to si dělá srandu, ta umělá inteligence. O co jsme přišli? Wow, uši přišel skoro o všechno. Ajajajaj. Úplně o... No... Přežila jeden destroyer, přežil jedna korveta a dva křižníky přežili. Ulba, syn Senův. Oni mají battleshipy! Oni mají battleshipy už, jak je to možný? Nazdar Kvaky, ahoj. Zítra v 6. Já jenom... možná v neděli to stíhám. Ale je to právě jenom možná, takže radši to necháme na tu středu. A to bude jistější, protože ve středu je to 100% na... V neděli by to bylo jenom tak 50-50, tak zase bych nechtěl, aby to bylo nějak...
tak aby to nebylo nějak jako to, jako ve hvězdách jestli jo nebo ne. A takže to necháme na středu. Ale každopádně 18.00 platí. Když tak neděli přidáme, no když tak bude tady velký zájem o kuličky, tak asi pokud teda, pokud to zvládneme, tak pokud dojedeme včas. Lorde! Děkuji za darovaný sub a Kvaky. Vítej mezi nás. Moc děkuji, Lorde. Díky. Takže v neděli, když to bude takový operativní, tak tam dám maximálně ty kuličky a necháme to na středu a pak ten příští týden uvidíme, to se zase dohodneme asi. Hlavně je, že už ji přežil, to každopádně, ale mohl přežít i s loděma. A kdyby ne, tak máme Drizda, který získal jasnovidecké schopnosti a je velmi, velmi schopný admirál nyní. Igariáni vyhlásili, jo, to rozkoumal. No, to je hezká soustava, sice je nám k ničemu, ale je hezká. Jo. Na Indirlangu jsou jenom dva volné distrikty. To není dobrý. Wow, tady je 7 lidí, ty kráso. Nebo 8 celkem nezaměstnaných. Dva volné distrikty, co tady postavíme? Kolik je tady housing? 2 jenom. Lala. Takže postavíme City District, to je jasný. A postavíme... Uvidíme, City District zatím. Není nic, já zatím myslím, potřebuji udělat epizodu, tak si to mějte. Ahoj. Měj se hezky, ahoj, takže zítra. Apophis na mě něco narazil. Apophis dostal zásah, jo, loď. To není dobré, to není dobré. Jako prohráváme lehce mimochodem. Lehounce. Lehounce jako docela dost. Technology secured. Výborně nová technologie. Battleshipy by se mi docela hodily a stále je tam nemáme. A nový flakanóny, určitě, děkuji. Nové flakanóny, tady se nám staví jedna flotila, nebo část flotily, tady další části flotily, tak to je krásný. Jedle si zatím v klídku tady v pohodě hoví na Četrusu. My jako jestli nebudeme mít brzo ty, jestli nebudeme mít brzo bitevní lodě, tak to nebude dobrý, hele. Jsem stavil 3 destroyery, 5 destroyerů, ještě 2. Jestli nebudeme mít bitevní lodě brzo, tak to nebude dobrý. Kdy se vrací ta jeho flotila už, jo? Letos v prosinci, sakra. Ještě to je x měsíců. OK. No, protože já čuchám avabianský útok zase. Jo, oni mají asociaci... Wait, what? S kým teda válčíme se vším? Se Sožagama? Mekonás? Ale Mekonás je ve federaci...
Je to association, okej. Okay. On je association s nima, to je ta jejich federace a on je association s nima, okej, okay, dobrá. Už začínám v tom se lehce orientovat, kdo je s kým, kdo je kdo. No, tak náš výpad proti Mekonas se úplně nezdařil. Tady je ofenzíva federační. Nebo Igerian, no v podstatě federační řekněme. Nejsou to federační flotily, ale je to Igerianská a Dirijská flotila dohromady. A docela slušná ofenzíva tady probíhá. Měli byste si ale zpátky získat tohle jako Dirijové, to je docela blbý. A zrůstající nezaměstnanost na Endir Langu Prime. Ach jo. Zvýšit benefity, modifier at 120 měsíců, giving unemployment, popular consumer good upkeep, au, plus 2, au. A nebo kriminalita, Zvedneme benefity. Ta nezaměstnanost tady nebude trvat dlouho, se staví district. Construction. District se staví a ještě jeden postavíme. Kolik máme populace? 7. Já mám 9 housing. Takže 79 v podstatě. A já potřebuji 80. Na upgrade tohle to musí být 80 populace, myslím, že jo. Jo, 80. Takže potřebuji ještě jeden housing. To je zbytečný ale plitvat tady ten, anebo ještě splitvat tohle, takže asi tu děláme nějakou tu technologii, tam je technologie, která to zvedá. Takže tady postavíme tenhle district. A už daroval 8 dárková předplata, no to píše sakryš. A píše to jenom 8, to je nějaký divný. Nemělo by tam být víc. Rivalita. Destroyery jsme dokončili. Jep, 5 destroyerů. Ne, tady se to překrývá, to je na prd. Takže flotila se formuje. A což mi připomíná teda, že bych je mohl vyupgradeovat, že? Ještě na závěr je vyupgradeujeme, protože dneska už to asi víc nestihneme. Máme nový štíty, nový pancíř, všechno je nový, hele. Všechno je nový, to je krásný. Safe. Destroyery vyupgradeujeme. Star system charted. Štíty, armor. Jo, my jsme minus 14. Shit. Tak dáme reaktor booster. OK, dáme prozatím reaktor booster. My zkoumáme ten novej zero point něco. Reaktor, takže to by mělo být v pohodě. Tak. To znamená, že ještě stanice, sakra. Ocean se vrátila. Ushimisako, admirál Ushimisako se vrátil. S dvěma křižníky, jedním destroyerem a jednou korvetou. No, tak vítejte zpět, admirále. Jo, a já mám strašně moc volatile modes. A to bych potřeboval asi změnit, co? Ne, na to nemám ale minerály. Shit. Ježiš, tady je věcí. To je věcí na upgrade, na všechno. To je moc věcí. Čau čau, ahoj koky, vítej. A moc věcí, které ale si budeme muset asi udělat příště, protože dneska už to všechno nedáme, nestihneme. Už je to upgradeovat všechno, vylepšit ještě platformy, tady si pohrát s tímhle,
moc toho je. Jídlo nám dochází, takže zase vyobchodovat něco. Je toho moc a... Počkej, jídlo se dá koupit za kolik na trhu? Tak a máme zase klid. Máme zase na chvíli klid, tak. Máme zase klid na chvíli. Válku prohráváme teda. Válku teda prohráváme, protože my jsme se do ní pořádně nezapojili. Jedna naše flotila, která tam vtrhla, tak byla smetena. No, smetena. Vedla si dobře, ale nakonec byla překvapena flotilou jinou. A to nebylo hezký. Takže doufám, že se stihneme ještě zapojit příště. Protože máme tady, formujeme flotilu novou. Která by pod vedením Uši Misako měla opět zavítat zpátky do války, jestli to stihneme. Snad ano. Tady je zbytek flotily. Uvidíme, zdali tam nebude muset ještě něco dostavět, protože tady máme tisícovkovou, tady máme 1100, 2100, 2100 a 2500, no tak to je nějaké 4700, to by to i s těma drobnýma dalo asi dohromady cca, což není úplně mnoho, měli jsme větší flotilu. Jo, možná nějaký křižník ještě dostavíme. Co? Jo. Construction. Nice. Vessels upgraded. Dobrá, to bych tady mohl dělat celý den. Hele, ukládáme, pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tyhle videa a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.